Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Subnautica 2. Máme tu devítku a nebudeme to protahovat. Jdeme rovnou do hry, protože máme pouze vlastně pro dnešní den dva velký úkoly, a to postavit loděnici, postavit cítrak a udělat konečně vejlet do trošičku větších hlubin. Šel bych se podívat pod tu plošinu, co tam je. A hnedka si uděláme jednu věc, využijeme možnosti. To jest, že si budeme potřebovat udělat věci nějaký. A když nám to teda tady ta hra umožňuje, tak si vyhážeme. Vyhážeme si to, co na to budeme potřebovat, aby jsme si to nemuseli pamatovat. Ježišmarja, tak to je úplně jednoduchý. O energetický článek doufám je zase, ale radši se kouknu, jestli jsou to dvě baterie a guma, je to tak. A jestli tady zůstalo všechno sklo, vylepšená elektrikářská sada, jasně. Takže to bychom měli. Hezky, to je, ale není to úplně nejhorší teda. Tak, jdeme do naší dílny. Potřebujeme zlato. Zlato. Dva korály. Ježišmarja, měděný drát. Dva korály, měděný drát. A měli bychom si vyrobit čip. To je dobrý tohle. Super, takže máme čip, potřebujeme ten olej, to nevím, jestli mám tady. A to bych měl mít, počkejte, já jsem si to dával, abych si to zapamatoval, ty ingoty sem, super. Takže to máme taky a teďka budeme potřebovat zase oceán, to je z guma. Guma, dvě baterie. Tím si uděláme energetický článek. Budeme potřebovat třikrát olovo, dvakrát sklo. Dvakrát sklo. Teda ale tohle pak člověka vůbec nenutí používat teda mozek, aby řekl pravdu. Třikrát olovo a jo, ještě vylepšenou elektrikářskou sadu, vidíte, tu jsem si nedal do... Potřebuju normální a počítačový čip, OK. Tady mám něco udělaného, mám tady. Takže potřebuji ještě měděný drát, zlato a dva korály. Jo, počkejte, já tady mám měděný drát. Zlato a dva korály. Tak nejsem na tomto zvyklý, na ty špendlíky, tak mi to připadá snad, že to je pro mě ještě horší, že ztrácím přehled, co vlastně mám, nemám, ale uvidíme. Podle mě teďka bych chtěl být schopný postavit obě dvě věci, na to jsem hrozně zvědavý. No. Tak loděnici určitě budeme schopný, super. Ukaž se loděničko, dáme si tě na pětku. Takže jedna věc by byla. Škoda, že ty kryty plavou, že nemění pozici. A tebe si dám tady někde na tu větší hloubku. No. Titanový ingot. No jo, podívejte se. Tak mě nepomáhají ani špendlíky. No, má nepozornost. Stabilní, běžná, normální. A ten máme, takže...
Nazdar. Zase doma otravuju. Skleróza, mocná čarodějka. To i s nápovědou. Je strašný. Tam jsem to dal. No. Oj, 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 oj. Tohle tak strašně rád vidím. Krásný. Taková, budu tomu říkat, ne sítrak, ale já tomu budu říkat kapsle. Je to taková kapslička. Jo, pozor. Ještě to, ještě umět. Jo, pozor. Jo, tudy má, aha. Tak to nebude ze všech stran. Ale máme hloubku 150 metrů, super. Tady je jediný, na co si budu muset dávat bacha. Počkejte, takhle to je to, já jsem teďka odepnul vše, dobrý. Aha. Připojovat další moduly v zadní kabině, ale já je nemůžu vyrábět. Jo, taky jsem se konečně dozvěděl v komentářích, na co je ta termoska. Vidíte, to bychom taky mohli ještě udělat, než vyrazíme. Když já nepůjdu... Jo, takhle, tak tady to bude takhle. Dobrý, zvykneme si. To ještě musím vyzkoušet, jestli je to tak. Co na tu termosku potřebuji? Ještě sklo. Sklo, sklo, sklo. Děláme si termosku a uvidíme, jestli je to tak, jak bylo psáno a dáno. Jo, to jsem nedal. Jo, tak děkuju. Zapomněl jsem úplně Dust nebo někdo mě tam psal. Já mám pocit, že vás to psalo víc, ale děkuju. Tak tohle to by mě teda ani ve snu nenapadlo. To se přiznám bez mučení. Prej to přidává teplotu, když budeme venku, tak jsme si jedno udělali. Nechci tu termosku, no to je jedno. Já si teďka vyhodím konstruktor, nebudu si brát, nebo já si ho vezmu, já se budu pohybovat v velkých hloubkách, mám prd flašky, tohle si určitě vezmu, potřebuji se napít, takže se napijem, něco k jídlu rybu, to nemáme, jak si vezmu jednu tyčinku, odhodíme tohle, tu termosku, mám tady baterku, takže baterie je dobrý, vezmu si náhradní baterku, tím bych byl tak nějak vybavený na cestu, tu termosku asi můžu říct, já ven nepolez, nemám plánu vylejzat ven, tak jo nebo ne, tak jo nebo ne, nechám si tady ve vybavení. No a dalším naším úkolem dne, já jsem si teďka nevzal zase. Potřebuju si vzít tohle ještě na chviličku. Dalším naším úkolem je postavit si tohle, takže olovo, titan, počítačový čip má přístupný, musíme najít diamanty. Musíme najít nějaký diamanty, pak bychom si mohli udělat i ten bioreaktor, ale zatím to není tak akutní, takže pryč s tím, tak a jdeme na to. To ovoce bychom mohli vlastně sníst, super, tím jsme plní. A
protože vyrážím do hlubin, udělám zase jednu z věcí, kterou moc často nedělám přímo ve hře. A normálně bych to neudělal, ale říkám, když se natáčí video, nechci se vyvracet někde o další 4 hodiny. A teď budeme hledat tu plošinu a půjdeme do hloubky pod ní. Krásně, tohle to už je takový přece jenom lepší. Ohohoho. Já tamhle jsem jí přejel. Nádhera. Tak se pustíme střemhlav do toho. Tamhle máme toho žraloka. Šupy, šupy, šupy. Doufám, že na mě nezaútočíš. Teď si nejsem vůbec vědomý toho, jestli jsem si vzal s sebou opravátor. Já už se moc do moc velký hloubky nedostanu. Já doufám, že ten hajzek na to nebude útočit, že mě to nezničí. To by mě dojalo k slzám. Můžu si sednout někde až na dno? Něco štrejcho, tady ale nic není. Tak. Jo. A už jsme to škrábli, to z toho jsem měl obavy. Zatím je to dobrý. 132 metrů. Pozor. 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 Zase jsem v prostředí cizím. Tak pozor, ale hodně pozor, to jsme se mohli dostat i normálně, problém je, že já mám běž někam, já si potřebuji taky termonůž, no. Jo, já vím, ale... Velká kyslíková láhev. Ano, pozor, něco můžeme. Já budu mít okno. No, tak to je pecka. Tak to děkuji. Ohohoho. Takže to je věc nad plán. Tak to je super. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Nespěchy nikam, v klidu. Máme čas. No, tak pojď ven. Jo, ještě jsem si ten opravátor sem nechával u sebe bez ohledu na to, jestli ho potřebuju nebo ne. No tady to vypadá, že to snad je všechno, ale to okno to mi hodně teda udělalo radost. To jsem rád, že už tam nebudu. Stužkovníky si, ty myslím, mám to brát, nebudu si zapráskávat inventář. Co to tamhle dole? Někde ty diamanty bych potřeboval. Ale tady v těch hloubkách to bude... Ojoj. Kdybych potřeba někde zaparkovat do nějaký, aby mi ten žralok to zatím nesežral po dobu. Pozor, tam je něco bliká. Co to je? Aj. Abych si bacha. Musím jet nad to. How wise. No. Jsem musel jenom modlit, aby mi to, mně se stávalo dřív, že mě to občas žraloci natlačili těch 10 metrů níž. A bylo to v pytli, zlato toho máme požehnaně.
Tady něco bliká, co to je? Co to je? Jo. Naskenovat to nejde. Já bych potřeboval fakt ty diamanty. Už tady ty kytky moc nedávají teda. Ty jo. Warning. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Tady to půjde hodně rychle. Tady to bude... Ježišmarja, já jsem se ještě sekl. Bude oxygen. Jen tak, tak. Uf. Tak, poslechnem si PDAčko. Máme flašku, tak tu určitě, co potřebujeme, sklo, titan, stříbrná ruda. Výborně, nebudeme se tady s tím tak trápit. To ještě by tam mělo být někde to... Ne, to není okno, co jsem to ještě nezískal, je to okno. Nebudem se s tím vůbec trápit, vážení přátelé. Já bych teďka se tady odsaď ještě vynořil. Pěkně všechno postupně potřebujeme tu flašku, protože bez toho jsme vyloženě nahratý. A bychom se přece jenom mohli v těch hloubkách zdržet o chvilku díl. Teďka se budeme objevovat nové prostředí, nová místa, tudíž budu zase nervózní, budu se bát. Už teď mě brněj nohy. Diamanty jsme zatím nenašli. Můžu já z tohohle toho sbírat, to asi je blbost, že jo? Škoda, že neudělali. Já vím, že to jde. Že to, na to musíme mít jinou techniku, to potřebujeme trošičku jiný obleček. A říkal jsem si, že tady třeba nedošlo za tu dobu k nějaký modernizaci, jestli něco nevymysleli. A já hlavně taky budu muset vymyslet, jak to nabíjet. Protože bych furt musel dělat ty energetické články, že jo. No. Nazdar, tak jsme to ve štěstí přežili a jdeme po krku té flašce. Dvakrát sklo, vezmeme pěkně z kraje. No. Dvakrát sklo, flaška, dvakrát titan, jedno stříbro. Dvakrát titan. Jo, počkejte, ale já si tu flašku můžu udělat jenom v tom, ne? Teď mi to došlo v té stanici, jestli se nemýlím. No určitě. Jo, ne, tak ne, jo, to je až ta úplně poslední. Teďka ve mně hrklo, jsem si říkal, no jedeš sem úplně zbytečně, hňupé. Úplně ve mně hrklo. Dvakrát sklo, já jsem si ho udělal jednou. A jde se špendlík, ne špendlík. Mám to tady dokonce červeně zvýrazněný. Ale klasika, naprosto. Já už se sebou žít umím, jako jo, v pohodě, já jsem na to zvyklý. Ale nevím teda, co si o tom myslíte, nebo co si říkáte vy. To musí být pro vás šokující. Tak, teď nevím, jak dlouho to mám, snad to budeme mít přes 120, nabaštíme se, když tady máme možnost. 79, tak co jsme to vzali za flašky, taky jenom malý, tak to si vezmeme. Jo, pozor, tady nejsou 20, ale 25, aha, já to si jenom takhle juknu. Tak já jsem se ptal, jak se dají dělat 30 a oni tady možná 30 vůbec nejsou. Uvidíme. No. A ukažte, kolik máme kyslíku. 130, tak je to dobrý.
To je přece jenom líp než těch, než těch 70, to je hodně líp. Ale doufám, že nebude tma. Takže zpátky na stromy, neboli zpátky k naší plošině. A doufám, že znova najdu to místo. To by nemělo být tak těžký, ale já nechtěl v noci to prčit. To se mi vůbec nelíbí. Hlejte se, uděláme to jednoduše. Uděláme to střihem. Já si tady pozbírám, budu sbírat nějaký materiály a počkám se, až se rozední. Já fakt nechci jet dolů za tmy. Jo, jsme domluvený takhle. Já to tady zase vysmejčím dokola. To si nechám tady. A za chvilku teda. No a jsme zpátky. Jsme zase u té záhady. A uvidíme, koukneme se tady do okolí. Porozlítneme se úkolem nesehnat diamanty. Zlato nepotřebuju. 105, musím se hlídat. Kolik to má? To on to dává 20, ta kytka. Tomto všechno jsem teďka sbíral. To je mi k ničemu. Další, co to tady? A pozor. Ojojojojojoj, tak moment. Ale. Já nebudu ztrácet, doufám, že jsou tam kytky. Kolik si dám? 40 vteřin, jdeme zpátky. Co to je? Co to je? Nesmím zabloudit hlavně. Pozor, 90 vteřin. To se nás k něčemu vede. 80 vteřin, dám si 50 vteřin zpátky, protože to asi, počkejte, tak to je kytka, ale to zpátky, no to je dobrý, takhle. Dobře. Ajaj, haha. Tak, to by mě nenapadlo, že tady budeme ještě prozkoumávat nějaký stavby. Ono se mi to otevřelo bez toho, bez destičky. Mám se bát? A to známe. Taky samozřejmě ze zápisku. Že to bylo v kráteru. No. Tak to je jenom brána, to není stavba. What is all this? Seeking information seeks to Legacy Museum. I can help you better if you show yourself. If we could show ourselves, we would not need storage. You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect? Storage Museum identified. We will be lost unless we find a new host. Can you help? Can you use my PDA for storage? You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal. Altera? No, my equipment is, borrowed. It will have to do. Zase jsem se hezky, sice nevím, s kým se bavím, ale předpokládám, že to jsou prekurzoři, takže to jsem na ně zvědavej. Teď bych se bát neměl, to je vyšší inteligence, to nejsou takový pacholci, jako jsme my lidi. O, krystálky, ty se určitě do budoucna budou hodit, to už víme. Sorry, jo, jen přijdu na návštěvu, abych na tebe nešla. Tak už vám tady kradu, ale to je u nás pozemštěnu celkem. Jo.
hodně zajímavé. Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete. Yes, okay. Hurrying. Spěchám, ale... Jak spěchám? Pokecáme, jo? Jo, tadyhle nahoru. Aha. Půjde něco tady načíst? Ne, tak jenom tohle. Vložit paměťové médium. Počkat, tak já tam vložím PDAčko. Jo. Se udělá samo, tak je to dobrý. Transfer complete. How do you feel? Why do you sound like you're inside my head? The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex. You are in my head? I offered you my PDA. Get out! Oh, no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components? My mind is not a component. You sound angry. We will allow you a moment to process. Don't you go silent on me. Hello? This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening. No, kdybych to nevěděl na vlastní oči, tak bych taky tvrdil, že se to nestalo. Takže my máme cizáka v Makovici, jo. No my máme teda vyhlídky. Ale doufám, že nám aspoň dal nějaký plány. Aha, tadyhle. Já vám to zase nechám, ať si to pak můžete přečíst. Chviličku a posunem to. Bezdrátový proces, jasný. No, tak to vám teda řeknu. On to je jasný. Žádný signál. My jsme taky pak měli, jo, dobrý, fajn. Tak, teď, kdyby se mi to stalo v reálu, tak bych z toho byl asi hodně zaskočený, ale vzhledem k tomu, že jsem tak trošičku malinko jakoby nezúčastněný. Počkejte, přes ten most já jsem nešel, kam tohle vede? Aha, nikam. Aha. Jo. Ben. Nechci skákat, abych si nezlomil nožičku. Je, tak proč jsem... No stejně, no ještě, že mi to nevzalo moc, tady stejně jsem z toho spadl. No tak já se teďka dostanu zpátky ke své kapsli. Doufám, že najdu cestu hned a doufám, že ta kytka bude nafouknutá. Jo, jo. Tak to je nám překvapení, doufám, že to nebude, ale nemělo by to být složitý nějak, že on to stačí po těch sloupech a mělo by mě to vyvést ven. Tak to bylo pro mě hodně velký překvapení teďka. To teda opravdu, že jo, ani... Pozor! Pozor, jak mám daleko 90 metrů. Regulátor, to vůbec netuším, na co to je. Je tu ještě něco okolo. Tak to dneska to bylo hodně výživný, s tím jsem vůbec nepočítal. Ale hlavní cíl... Já se tam ještě vrátím, já se ještě radši nadechnu. Hlavní cíl najít diamanty, teda, což byl úkol tohoto dílu, kromě té výroby.
Teď mi tam něco vyskočilo, já jsem to zavřel, aha. Jo, takže to si taky uděláme. Jo, dobrý. Doufám, že jste to stihli. Ještě se jednou vrátím k té plošině. Sem se samozřejmě ještě budeme vracet, protože to neznamená, že bych tady končil. Jenom já se teďka chci vrátit zpátky na základnu. Já jsem si měl možná udělat, jestli můžu bojku, abych... A když tady to není tak složitý, podle mě. Tam už nic nebylo, nebo jsem tam nic nevěděl. A co chce hlubší průzkum? Mizíme odsuď. Mizíme odsuď. Jedu do bejsky, jedu domů. A já si musím, já potřebuji prostě diamanty teďka. V každém případě to znamená, my v příštím díle se určitě budeme sem vracet. Potřebuju to tady pro šmej děti. Když se najdu tady v těch hloubkách diamanty, tak mě nezbyde nic jiného, než to zkusit u delty tam někde v hloubkách. Nebo ve větší vzdálenosti od ostrova. Ale tohle to opravdu bylo hodně zajímavý, nepočítal jsem s tím. Takže si dáme jediný úkol do příště. Naštěstí ta energie zatím drží, protože já potřebuji taky najít nějaký dok, kterým tu mašinku budeme dobíjet, že jo? My jsme toho takhle moc... Ano, děkuju, to bychom toho takhle moc nenacestovali. Dobrý. Alan, jo, tak dobře, budeš Alan. No a já se teďka jdu z toho vyspat, to prostě nějak nejde. No tak jste to sami viděli, jak to bude pokračovat dál, co to nevím. A já jsem to vlastně už řekl přímo ve hře. Pro příští díl máme jediný úkol vrátit se zpátky, tam ten sektor celý prozkoumat. Snad se dostanu k diamantům. V případě do komentářů mě napište, jenom pro moji informaci, já to stejně půjdu prozkoumat, jestli tam ty diamanty jsou, jestli jsem se vydal správným směrem podle vašich nápověd, nebo jsem úplně někde blbě. A říkám, uděláme ten sektor, nevím, jak je to velký, nevím, jak nám to dlouho bude trvat. Rozhodně potřebuji najít diamanty, abych si udělal termonůž, abych si udělal tu stanici konstrukční, abych se mohl dovybavit, dovylepšit. Tak mi držte palce, snad to přijde, příště to snad vyjde. Ty diamanty, ty mě teďka opravdu trošičku brzdějí. Já vám všem děkuju za sledování, mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.